Zdravím vás. Taky máte pocit, že se vám peníze jen tak povalují na účtu a inflace si z nich ukusuje čím dál víc? No, dnes se podíváme na to, jak tyhle spící peníze probudit k životu a přimět je, aby začaly konečně pracovat pro nás. Pojďme na to. Hned na začátek si musíme ujasnit jeden úplně zásadní rozdíl. Na jedné straně máme spoření. To je vlastně takové pasivní odkládání peněz někam do bezpečí. Ale pak je tu investování a to je aktivní hra, kde je cílem, aby naše peníze sami vydělávaly další peníze. Takže nejde jen o to je schovat, ale o to je nechat růst. Co to tedy to investování přesně je? V podstatě jde o to, že vkládáme svoje peníze do různých věcí, do takzvaných aktiv a máme u toho jediný cíl – zhodnocení. A proč je tak klíčové porazit tu inflaci? Je to jednoduché. Když peníze rostou pomaleji než ceny v obchodech, tak ve skutečnosti chudneme. Investování je zkrátka nástroj, jak si kupní sílu udržet a ideálně ji i navýšit. Dobře, takže než se do téhle hry pustíme, musíme znát pravidla. Investování má totiž pár základních principů a když je pochopíme, vyhneme se spoustě zbytečných chyb a naše šance na úspěch budou o dost vyšší. A tady to máme první a asi to úplně nejdůležitější pravidlo. Riziko a výnos jsou spojené nádoby. Nejde je od sebe oddělit. Představte si to prostě jako dvě strany jedné mince. Takže pokud někdo slibuje pohádkové zisky bez jakéhokoliv rizika, mějte se na pozoru. Porozumět téhle rovnováze je naprostý základ každého investičního rozhodnutí. Další náš obrovský spojenec je čas. Jasně, trhy lítají nahoru a dolů, ale když se podíváme na historii, z dlouhodobého hlediska prostě rostou. Čím víc času investice dáme, tím víc se tyhle krátkodobé propady jakoby rozmělní a naplno se ukáže ta magie složeného úročení. Čas zkrátka hraje v náš prospěch. To je dobrá otázka, že? Když víme, že vyšší výnos znamená vyšší riziko, jak to riziko teda nějak efektivně skrotit, aniž bychom se vzdali šance na slušný zisk? No, naštěstí na to existuje jeden hodně chytrý a léty prověřený princip. A ten princip se jmenuje diverzifikace. To staré známé rčení o vejcích a jednom košíku tady platí na 100%. Tím, že rozložíme peníze do různých druhů aktiv, něco do akcií, něco do dluhopisů, třeba i do nemovitostí, tak vlastně snižujeme riziko. Když se jednomu aktivu zrovna nedaří a klesá, jiné může naopak růst a tu ztrátu vyrovnávat. Tak, pravidla známe. Teď se pojďme podívat na ty nástroje. Každý investor má k dispozici celou paletu různých aktiv, ze kterých si může poskládat svoje portfolio. Pojďme si v rychlosti ukázat ty úplně nejzákladnější. Tyhle základní nástroje se liší hlavně v tom poměru rizika a výnosu. Tak třeba akcie. Ty nabízejí obrovský potenciál růstu, ale platí se za to vyšším rizikem. Dluhopisy jsou pravý opak. Jsou stabilnější, bezpečnější, ale taky od nich nemůžeme čekat zázračné výnosy. No a někde mezi tím stojí třeba ETF, což jsou fondy, které se obchodují na burze. Ty jsou takovou zlatou střední cestou, protože nabízejí okamžitou diverzifikaci a vyvážený poměr rizika a výnosu. V posledních letech se nám v tomhle arzenálu objevil i úplně nový a hodně specifický nástroj – kryptoměny. Ty fungují na docela jiném principu než tradiční aktiva. Nejsou závislé na žádné centrální bance, což jim dává jisté unikátní vlastnosti. Ale pozor, je to taky spojeno s extrémně vysokými výkyvy a velkým rizikem. Teorie je fajn, ale nejdůležitější je prostě začít. Spousta lidí se toho bojí, myslí si, že je to hrozně složité, ale ve skutečnosti je ten první krok mnohem jednodušší, než se zdá. Tak si pojďme ukázat, jak na to. Vlastně se to dá celé shrnout do 4 jednoduchých bodů. Za prvé, vzdělávat se, což je přesně to, co děláme právě teď. Za druhé, ujasnit si cíle. Proč vlastně investujeme? Na auto, na důchod, ten cíl totiž určí celou naši strategii. Pak přichází na řadu výběr nějaké platformy nebo broukra. A nakonec to nejdůležitější ze všeho. Začít. Klidně s malými částkami, ale hlavně pravidelně. A tohle je myšlenka, kterou je dobré si zapamatovat. Není vůbec nutné čekat, až budeme mít našetřené 100 000. Ta pravá síla investování pro běžného člověka je v pravidelnosti, právě ta disciplína a zvyk posílat do portfolia peníze každý měsíc, i kdyby to byly jen stovky, přináší v dlouhodobém horizontu ty nejlepší výsledky.
A tím se dostáváme na konec, který je ale vlastně úplným začátkem. Portfolio nemusí být perfektní hned první den. Důležité je udělat ten první krok, postupně se učit a budovat si tak pevnější finanční základy pro budoucnost. A tahle cesta začíná přesně teď.